Procvičíš si čtení souvislého textu. Kůzlátka. Na kraji hlubokého lesa žila koza Líza a kozel Josef. Jejich 8 kůzlátek bylo stále hladových. Proto se kozel vypravil na pole pro zelí. Než odešel, přikázal kůzlátkům: musím zajít pro zelí. Kdyby přišel vlk, ten nevítaný host, nesmíte otevřít. Máma zůstala z kůzlátky sama. Kůzlátka už byla hladová. Mámo, dej nám najíst, volala. Máma dala každému jeden zelný list a povídá: to je všechno. Více listů už tu není. Musíme počkat na tatínka. Maminko, kam šel tatínek pro to zelí? Ptá se kozlík mazlík. Šel daleko na pole, až za ten veliký most. Ale co když přijde vlk? Bojí se kozlík. I neboj se. Našla jsem v lese velikou kost. Dáme mu ji za vrátka a on nás nechá na pokoji. Najednou se ozval zvenku divný hluk. Pak na dveře buchy buch. Otevřete. Buchy, buchy. Otevřete. Neposluchy. Mámo, to je vlk. Otevřete. Buchy, buch. Burácí to mocným hlasem. Mámo, ten hlas přece známe. To je hlas našeho táty, volá kozlík rozesmátý.
Táta si z nás tropí žerty. Tak už. Přeci otevřete, povídá hlas, velmi známý. Zlost vjela do hodné kozí mámy. Ty s nás tedy vylekal. Chováš se jak malý kluk. Táta se jen usmívá. Tak se nezlob, mámo zlatá. Koukni, co vám sehnal táta. Samé krásné zelné hlávky. Jejich pro každého dost. Nají se tu každý host. Celé video si nyní přehraj znovu. Stlum si zvuk a přečti celý článek.